Čau všichni, já vás vítám u mého dalšího videa, mé jméno je Jordy a dnešní video bude o třech nejhorších experimentech nacistických vědců. Ještě než začneme, tak bych vám chtěl moc poděkovat za ohlasy u minulého videa, bylo tam asi 75 lajků, žádný dislike, 2000 views a do komentářů jste mi psali strašně pozitivní reakce, že mám velký progres a tak, takže moc děkuju a chtěl bych vám říct, nebo spíš vás respektive poprosit, jestli byste nemohli vyscreenovat tohleto video a sdílet ho ve stories s tím, že mě tam označíte. Jednoho z vás vyberu a s tím potom domluvíme se si přes Skype nebo jak, ale prostě natočím s ním video a hlavně mě tím mega podpoříte, poděkuju vám v chatu a tak, můžem popsat co si, můžete mi dát nějaké rady, takže screenujte, označujte a budu vás za to mega cenit. Nezapomeňte mi dát odběr se zvonkem, protože to je pro mě nejvíc podpora, hoďte mi na tom Instagramu i follow a teď už se jdem pustit na top 3 nejhorší nacistické experimenty. Německý nacistický režim Adolfa Hitlera byl bez pochyby jedním z nejhorších počinů, kterých se lidstvo dopustilo. Jedním ze základních prvků nacistické ideologie byl rasismus vůči komukoli, kdo nebyl árijského původu. Tuto rasovou nenávist nejvíce pocítili Židé, proti nímž Hitler vystupoval již od svého počátku v politice. Poté, co se dostal k moci, je začal perzekvovat a během druhé světové války se uchýlil k jejich systematickému vyvražďování v koncentračních táborech. Rozsah nacistických zločinů naplno vyplaval na povrch až po skončení druhé světové války, kdy byly během norimberských procesů za zločiny proti lidskosti odsouzeny desítky nacistických funkcionářů. Mezi odsouzenými bylo také několik lékařů, kteří během války prováděli doslova odporné experimenty, především na Židech. Jaké byly ty nejhorší z těchto experimentů, to si řekneme v následujícím videu. Experiment číslo 1. Jaké podchlazení snese lidské tělo? Experimenty s podchlazením měly sloužit k lepšímu přežívání v dlouhodobě chladných podmínkách, ať už pro německé vojáky na východní frontě, nebo pro piloty Luftwaffe, kteří ztroskotají v moři. Tyto pokusy zpravidla probíhaly tak, že hodili ruské zajatce či židy do nádrže s ledovou vodou a následně zkoumali, jak dlouho daný jedinec ve vodě vydrží. A to se je ještě nacističtí lékaři pokoušeli všemožnými prostředky resuscitovat. Experiment číslo 2. Kostní štěpy. Stránky pardubické nemocnice definují kostní štěp jako lidskou kostní tkáň odebranou od stejného pacienta, kterému je zpět podána v jiném místě nebo je odebrána od vyšetřeného dárce. Cílem těchto experimentů bylo zjistit, zda lze urychlit proces regenerace zraněných vojáků. Zdravým pacientům byly tedy odebrány části kostí z boků, paží nebo ramen a následně transplantovány zraněným obětem. Nejspíš jste si domysleli sami, že tyto pokusy často končily smrtí jak pro dárce, tak pro příjemce kostních štěpů. Experiment číslo 3. Popáleniny. V druhé polovině druhé světové války nacisté začali vyvíjet zápalné bomby, které obsahovaly fosfor. Tato látka při kontaktu s lidským tělem způsobuje vážné popáleniny. Bílý fosfor pak po vdechnutí člověka dokonce zabije. Při testování těchto bomb nacisté zkoumali účinky fosforu na člověka právě pomocí experimentů na vězních. Tyto pokusy se odehrávaly především v koncentračním táboře Buchenwald a oběti při nich byly vystaveny přímému kontaktu s fosforem, který jim způsoboval až smrtelné popáleniny a rány. Byť se zdaleka nejedná o všechny hrozivé praktiky nacistů, které vydávali za vědu, mám za to, že na jedno video jich bylo až dost. Tohle byl konec videa, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě mi dejte like, nezapomeňte na ten odběr se zvonkem, sdílejte mě ve stories, z jednoho z vás vyberu, budu asi losovat u dalšího videa a do komentářů mi napište, který z těchto experimentů byl podle vás nejhorší. Já se s váma loučím a vidíme se příště, ahoj.